takže uvidíme, co bude, jestli vůbec bude ten let uskutečnit, ale udělám pro to maximum, abych divákům to letadlo představil a ten let po 106 letech zopakoval, byť se nám to ráno povedlo při záletu, my jsme to letadlo kontrolovali, ale teď ty podmínky termické nejsou tak ideální, jako byly ráno, takže uvidíme, co se dá dělat, udělám maximum, ale samozřejmě tak, aby to bylo bezpečné. Jdeme na to. Lariat už v této chvíli letí, ta první část z těch tří je splněná, ale to víme, že ta už dopadla i v tom předešleném letu. Vy mě můžete omplévat nadšením, dneska štěstím. Máme tady zdravotníky. Se věnoval aviatice. Nebyl žákem žádné aviatické školy a to samo o sobě svědčí o jeho zácných schopnostech. Přátelé, můžete zatleskat, měli jste, podívejte se i ten sekretní bod, na první místě, to jsou vám vždycky je tady. Ani uniformně, následně v kaskách. Dva kluzlo se po 106 letech Kašparův letoun letěl ve dvoře Králové. Já jsem šťastný, protože to počasí se umoudilo, protože ještě před chvilkou poukalo docela nepříjemně na poměry tohohle letadla. Trošku jsem se bál toho svahu, že to tam bude termický a bude mě to spoukávat. Nebylo to tak hrozný, když to bylo horší, než bych chtěl. Ale to jsem se s tím poprával a já jsem moc nepřekážel, takže jsme tady, jsme na zemi a děkuju za podporu.